A tak co naděláme, to celkem silný bojovník, asi celkem dosti trénovaný, vlastně něco asi jako my, takže hod tady prostě párkrát zařveme, no. Nic k tomu se víc říct nedá. Možná ještě teda párkrát se tady vyzkouším, ale nevím, možná to nechám až na další čas, je to vypnutí. On prostě zase tak jako střílí, prostě ani mě nevidí kovně, asi si myslím, a prostě už netka po mě vypálí. Nevím, promiň, viď, nechápu. Takhle. To prostě speciální chlapec, který prostě dokáže střílet, aniž by mě viděl. Dobře. No a vidíte, zase prostě nejednou z ničeho nic mi dá na ránu, jo. Přitom jsem měl ještě dosti životů na to, abych prostě aspoň ty dvě rány ještě snesl, ale ne. On mě prostě dá takový kritický zásah, prostě mi dá a nazdar. Viď, promiň, viď. Jako, dobře si střílel, ale... A mě prostě nemáš. Prostě musí se ukázat, kdo je tady pánem, že jo. Ale kdyby mě nedal na ránu, tak by to pán nebyl. Bude to jenom obyčejný voják. Voják hňup. A víte zas, prostě on mi prostě dá hlavu, nemá, nevím, úplně mi rozpůlí, ne? Sakra, mě bych se nechal těch dva granáty, teď by se mi celkem dosti hodili. No, spíš hlavně, kdyby mi rozdali náboje, že? Ty voho, zase, prostě, on když vás prostě dá na ránu, jak ho máte vypnout. Ježíš, nevím. No, takhle střílí a víte, prostě maličko mě poškálí a pak prostě z ničeho nic mi dá velkou a ránu a vypneme, jak jste teďka mohli vidět. Tamhle jsem si za ním všiml, že tam je nějaký kufřík a kdybych se do něj podíval, stihl to, třeba by tam na něj něco bylo, nějaká dobrá zbraň, ale pochybuji, že to stihnu. Ale jako, třeba by to vyšlo. Zkusíme se to nějak problížit. Aha, no tak počkej. Takhle chlapec na mě... No ty voho! Ne, hele. They can only afford people like you, then they aren't that powerful. Wait, don't shoot. I can tell you something that might be interesting for you. Haha, to je ukecáš bakalažáre. Tak to jsem teda nečekal. O sakra, u něho... Proč by to střílelo? Dostat dřív, a jak mám dostat dřív, tyjo, sakra. Myslím, že to aspoň uložilo, no. No každopádně jsem to nečekal, viděli jste, tyjo, já ho normálně vypnul, on prostě chlapec vůbec nevěděl. To je dobře, to zkusím, vyzkouším to ještě jednou a tuto věc se mi to teďka vůbec nepodaří. Ale bych si to aspoň mohl uložit, že jo? Ještě předtím, než ho vypnu. Nebo mi přeběhnul, jsem viděl? Ne, nepřeběhnul, dobrý. Ale vypadalo to tak. Tak a před 30 si to musím tady uložit. No to nevadí, já teďka si to uložím. Tak, na tohle bych to snad mohl uložit, ale nebudu to zase pokoušet moc, uložím to na tohle asi no, ale viděli jste, jako prostě krásně jsem vypnul, při té 30 pak už, jako, už skoro umíralo, takže to teďka se musí nám podařit, ještě, padnout, znovu, tak, lehnout a pojď, vidí mi tam, možná se ještě přebíjí, rychle, ať to mám naplněné, kde se flákáš? Teď mi to jasně nepůjde, mi to jasné. Ještě kousek, ještě pár procent. Teďka si brokovnici, no hold. Hele jo, 33. Tak jo, nechat to překliknu. No jasně, já vím, že nechceš umřít, že to tady budeš překecávat a já to nemůžu překliknout, jo. No jo. Napízí nám tady, že bude mít více peněz, no, že dostanem, než u Spaker, no, ale to mi nechcem samozřejmě, nechcem dělat pro takového gráza, no jo, teď sem hodí flash, flehne si, bakaže, no honem. Já právě musím trochu se zorientovat, klídek, chlapci. A je to tak, já jsem si myslím, že to je něco zbrého. Doprčíc, nechte mě. Tak, no, škoda, nevyšlo to, ale bych to stihl dřív. No dobře no. Takhle nahrát. No střílej.
No ne, nebudeš střílet. Vypočím, už tam není. Zkusíme na blízko. No. No jasně, on mi dá zase tu ránu jednu a skapult, jo, ale tohle jako už se blížíme k závěru. Já si myslím, že ho tam za chvilku doženu a už prostě vypneme ho. Ale to už nebude tak jednoduché, no, prostě. Vyvohozila se mi dá na ránu. Teď se to jako naschval prostě bude kazit, ne, ale přijdu jsem to dá úplně na poprvý, že opak, no, jako na poprvý ne, ale prostě jsem to úplně libově zvládnul, teď se to prostě nebude. Prostě nebude, jako naschval, nebude se to dařit prostě, protože proč bych ho měl vypnout tak brzo, že jo. On zase přešel tamhle, dobře, tak já zkusím teďka zase vyhnout s brokovnicí. No ale, už to bude, už se to blíží. No jasně. Ještě mi milionkrát zabije zase na jednu ránu. No a to jsem jako celkem čuměl, no. To jsem jednu chvíli ho fakt vypnul pěkně. No, to taky už skoro vypadalo. Že to dopadne, ale stále ne. No a zase ne. A ještě zkusím tady to, ještě jednou udělat ten styl, co jsem dělal předtím. Jestli se nechá. No. No. Jo, nechal se, výborně. Ano, uzavřem obchod. To si víš, to si píš, že jo. No, jasně, jasně. Ale musím rychle zkusit vyhodit tu zbraň moji a vzít si tu jeho. On prostě je v tom kufříku, že jo. Ano, ano. Tak. Výborně, výborně, rychle. A zase střílí prostě, když jsem ani nestřílel. Ježíš, zase to pletu. Tak, výborně, honem. Jo, super. Uložím to tady teďka, dokud mohu. Uložíme to, no, na tohle bych mohl. Tam to je dobré uložení, tam to ještě překládat nebudu. Tak, a teďka jak tady to funguje. Jo, ha, ale jo, vyplubuje to. Tak to je dobrý. A my taky něco mají takového podobného. To je takový vlastně taková bazooka, raketomet, no. Ale zdálo se, že oni mají taky něco podobného. Jak to se mi takhle vypálí? Jo, jasně. Krabice, která má dlouho velkou kolizi. Jasně. Proč ne? No, tak to bylo slušný zásyp, dostali chlapci. Já právě nevím, jestli zase musím někoho hodně spěchat. Ale to mají oni, jo, fakt, tady to, tu jo. No počkej, co dělám? Takhle. Co nevejde? No proč to nemůžu? No víc nemohu, dobře no, tak jo, promiň, viď. Musím teďka chodit pomalu tu, já nevím kdo je. Ale nic o to teda chodí pomalu, no počkej, tamhle. Tamhle bude ještě ten... Valkr, ne, nikde, ano. Ojojoj. No ale už se blížíme, pomalu ještě k finále, vypadá to tak, ale... Ještě to nebylo ono, no. Jo, dobře. Už jsem myslel, že to vybouchlo jako tadyhle a nevyplo je to. No tak, no jasně. Jsem tady na tohle zase jednou nechtěl plácet, že? Protože jsem si bral tu brokovnici. Protože to byla zbytečná škoda vyplácet to na jednoho baklažána, tu raketu, ale tak já bych to dokázal nějak slušně tam trefit. Jakože takto, tak to vypne všechny. Výborně, to jsem přesně chtěl. A stalo se to, je to dobré, je to nejlepší. Takže to tady vlastně mohu nechat, stačí vyhodit jenom brokovnicáře. Náboj do brokovnice taky vyhodím, protože teďka se bude tady to hodit asi dost. Že to rychle uložím, dáme to na toto, toto dáme. To mohu uložit, přeložit. A musíme teda zabít nějak toho Dixna, ještě než to musím vypnout asi to Valkra, no ale já napravdu nevím, jestli musím vypnout, ale asi jo, ne? To by asi mohlo jít. A vůbec nevím, jestli mu fakt ubírám nebo ne. Ale. Jo, vypl jsem ho, super. Já doufám, že bude tady v tom ten baklažán. Jo, počkej, tam někdo je? To je on? Jo, takhle. No, takže jasně, zase to nevypneme, no.
That's not easy, unless I use heavy weaponry. Whatever, just do it fast. You'll be out of your range soon. Měl jsem ještě vypnout takhle, jo? No, tak ale to vypadá, že ještě jo, hele. Ale on slítává, on slítává dolů. Že bych ho ještě vypnul, Jo, ale jo, no, libovka. No tak to je super. Co bude dál? Gary, game over. Send the shuttle for me. Pošli transporter, ano, to mi pošli. Protože po tohle akci toho mám fakt už plné brýle. Takže dobré, no super. Zdepá se, že teď ta mise bude úspěšně za námi. Teda jako s celkem slušnými počty blbých pokusů, ale bude za námi. No, výborně. Je to tak? No, super, tak to jo. Tak já ještě se asi koukám na pokračování. Nějakou ukázečku závěrečnou a pak to tady asi ukončím, no. Možná zase budou aspoň titulky. Ne, nebudou. No, užijte si tu ukázečku, nechám ji tam. Didn't you get anything out of it? We know that Dexon had a rich sponsor. He got a lot of money and the latest technology. I can't get anything else. Maybe Spacon can handle something like that. They should be interested. By the way, here's something interesting. Remember Shybkov, the kidnapped scientist on the arrest warrant? Yeah, so? It looks like Dexon had something to do with that. Bet he ordered the kidnapping. He was supposed to pick up Shybkov from some camp on Herbus, the third planet in the Valkyria system. What's so important about Shybkov? He's a specialist in nanotechnology. He works for Cortec Industries. Cortec? Hmm, that's the competition for Spacon. They're looking for chrome in the Valkyria system too. Either way, the award for Shybkov is $100,000. Looks like dirty work to me. You always suspect the worst. That's why I'm still alive. You're alive because of my professional backup. Sure, sure, whatever. Let's not get involved in corporate games. It's bad news. Logan, $100,000. We know exactly where they're keeping him. It's easy. You get in, take the egghead, and get out. Another one of your ingenious ideas. Forget what's on your screen. Use your nose. This stuff stinks. Ah, yes. Maybe this is too much for us. Oh, wait. Here's something easier you might like. We'll order transport of industrial waste. Very funny. Okay. It's your call, partner. Are we in or are we not up to this gig? I want everything on Shybkov, and exact scans of this camp on Herbus. I need it cleared, filtered, and optimized for AutoMap. I want to know who I might encounter and what kind of weapons they have. Oh, and find out about their security and what equipment they keep in there. Okay, you'll have it all in 10 minutes. We're gonna regret this. Jsme se to hodně dozvěděli, no, jelikož moje angličtina, jak víte, není vůbec nějak dobrá, takže jsem tomu moc nerozuměl. A my tam jsme byli ty titulky, ne, tam prostě jsou nějaký čísla, nevím proč. A tak se teďka tady nabolíme ještě na tuhle další misi, abych to pak mohl už uložit. Abych to zase nemusel třeba mimo video dělat celé odznova, jakoby zabít toho Dixna a takhle. Koukám, že tady máme nějakou novou zbraň, nějaký Bjorn Heidi, HD. Nevím, co to teda jako je za zbraň, co to mám očekávat. Pak jako nějaký trochu revolver z budoucnosti, těžko říct. Nevím, jestli mám zůstat u klasiky berety prostě s tumičem. Co tady máme dál, takže uziky, brokovnice, no je to samo. O to je všechno, jako takový tradice. Tradiční, tak já bych to celkem vyzkoušel. Zkoušel bych celkem, co to bude. A zase bych si celkem vzal i to na tlumič, no, abych měl tlumičovku, abych měl trošku jakože tajný akce, když tak. A samozřejmě dáme sem takhle tradičně uziga a brokovnici, jestli se vejde. Ano, vejde. Teda nevím, jak to pak bude dělat z náboji, ale to se všechno vyřeší v dalším videu, v dalších částech.
že se tady samozřejmě musíme na vybavení, už na tom, teda munici pak tady a takhle, musíme na to už zapomenout, takže tohle je 12, jo, to je přesně na to, že jo, ano, tak super, tak se sem naházíme pár, takhle, jo, já si musím jít takhle rozděleně blbě, no, tak to je celkem problém, protože sem pak nedám ty další, no, tak asi brokovnici dáme pryč, brokovnici nechceme a dáme se sem teda takhle, jak jsem to udělal, a ještě sem dáme teda pár takhle devítek. A tam teda tady bere teda toho Uzika. No. A to by takhle asi mohlo stačit. Dáme začátek mise. Takže jdeme na to. Nebo to nezvládneme? Uvidíme. Chci mi se zachránit profesora Šibáková, asi. Šibková. Nevím, no, je to takový zajímavý. Dobře, no to bylo celkem zajímavé, než máme zachránit prostě nějakého profesora, no, tak vypadá to, že budeme nějaké taky celkem zajímavé základně, asi celkem těžké, jako hůř dobytné, uvidíme, uvidíme. Nicméně to tady prostě na začátku uložím a dá se s tím pro dnešek nebudeme zabývat. O, výborně, jsme nějakým v lese tady hlenou. There's a small landing field in the north. Go through the ravine to get to the two complexes where they probably keep Shybkov. I'm thinking it's the first one. We'll find out soon enough. Výborně, takže to tady ukládám a uvidíme se u dalších částech. Já to teda uložím na, no, asi v podstatě jedno, třeba na tohle první to uložím, to je celkem dosti staré a je to, uložíme to takhle a doufám, že se vám tady ta část líbila, i když sám si uvědomuji, že v nějakých částech byla trochu nudnější, kordy, když jsem se tam tak trochu zamotával v tomto. Bylo opravdu trapné, to přiznám sám, ale jakože fakt dost trapné, no a uvidíme, co s ním dál udělám, my si to nějak sestříhám, nebo zrychlím, aby tam ty trapasy trošku nebyly, protože jako to bylo celkem horší. Dobře, takže doufám, že se líbilo, můžete dát palec nahoru, můžete se podívat na minulé části, můžete dát odběr, zda jste ještě nedali a vy to znáte. Čus.